Šok je poslední, nejzávažnější fáze těžkých úrazů a onemocnění. Při šoku selhává krevní oběh, klesá krevní tlak a v těle přestává být dostatek kyslíku. Během šoku tělo přesouvá krev do životně důležitých orgánů, jako je mozek, plíce a srdce, na úkor méně významných orgánů, jako jsou kůže, svaly a střeva. Šok je stav ohrožující život a pomoc musí přijít co nejrychleji. Co způsobí šok? Příčiny šoku jsou různé. Hlavní je nepřehlédnout vnitřní krvácení. Na rozdíl od ostatních příčin může postižený s vnitřním krvácením vypadat na počátku celkem zdravě. Vždy pátrejme po úrazu, který postihl centrum těla – Především břicho, pánev a horní část stehna, hrudník a ramena. Při takovém úrazu může krvácení dovnitř těla způsobit šok. Jak poznáš šok u vnitřního krvácení? Postupně se zvyšuje tep. Bezprostředně po úraze mají zvýšený tep skoro všichni. Často se objevují i další příznaky. Bledost, Pocení. Je to způsobeno samotným duševním otřesem. Pak se postižení pomalu uklidňují. Při vnitřním krvácení tep nadále stoupá 100 a více tepů za minutu. Co nejdříve je potřeba zjistit, zda došlo k úrazu centra těla. Pokud má postižený známky úderu na břicho či hrudník, nečekáme na rozvoj dalších příznaků a i hned voláme zdravotnickou záchranou službu. S rozvojem šoku dochází k odkrvení kůže, která zbledne. Často se objeví studený pot. Postižený cítí žízeň a pocit na zvracení, protože mu nefungují střeva. Objevuje se i svalová únava. Postižený je malátný a pomalu odpovídá na dotazy. V pokročilejším stádiu upadá do bezvědomí. Jak poskytneš první pomoc při podezření na vnitřní krvácení? Snaž se odhalit riziko co nejdříve. Pokud došlo k úrazu břicha, hrudníku či pánve, je potřeba i hned volat odbornou první pomoc. Například při úderu přes žebra může krvácení do jater pomalu narůstat a příznaky přijdou až při ohrožení života. Při poranění je nejlépe s postiženým nehýbat. Pokud to je nebolestivé, lze použít protišokové polohy, Což je jednoduché zvednutí dolních končetin asi o 30 cm nad zem. Transport je potřeba zajistit voláním linky 155. Rozhodně netransportujeme sami, zhorší to krvácení. Během odborného transportu je již možné z části nahrazovat chybějící krev. Zavolej zdravotnickou pomoc a vyčkej u postiženého do příjezdu lékaře. Teplo je důležité pro udržení optimální teploty těla. Použij přikrývku, aluminiovou fólii nebo třeba bundu, podle toho, co máš k dispozici. Pokud můžeš postiženého bez bolesti pro něj nadzdvihnout, vsuň pod něj karimatku nebo jakoukoliv izolaci. Další opatření, kterým říkáme 5T, se hodí spíše pro méně závažné stavy. Tišení bolesti, teplo, tekutiny, ticho a transport. Jejich použití je nutné přizpůsobit stavu a neovlivňují samotnou příčinu. Neustálé vnitřní krvácení. Tekutiny nikdy nedáváme postiženému pít pouze mu zvlhčujeme rty a otíráme obličej. Trávicí soustava v šoku nefunguje a hrozí zvracení. Ticho příléčí, říká jedna stará moudrost. I v šokovém stavu je lépe být v klidu. Tišení bolesti je pro těžké úrazy možné jen injekčně. Zbytečně s postiženým nehýbej, nedlahuj mu končetiny. Podepřije a měkce oblož. Nepodávej žádné léky proti bolesti. To ponech na lékaři.